prosím vás, pane kolego, přijďte sem, představte svůj jako příběh a ukažte nám, jak to děláte a jak jste a co umíte a Honza Kolář. Vítejte tady, domů, že jste přišel. Děkuji, Petře. Já jsem se tady musím použít mikrofon. Můžu tady běhat bez mikrofonu? Můžete. Děkuji. Máte nějaké divadlo? Nemám žádné divadlo. Tak já jsem Honza a máme studentský projekt Jež máš a za co se nestydíme, globální ambice. Mám kamaráda, který má kamaráda a ten kamarád vyjel na studijní pobyt do velkého města. Chtěl studovat ve velkém městě, velké město rovná se hodně barů, hodně knihoven. A jedna z těch nabídek byl Frankfurt. Dobře, Frankfurt se mi líbí, vypadá nádherně, vypadl na přihlášku, tam samotivační dopis a byl přijat. Kamarádům nikdo neřekl, že v Německu jsou Frankfurty dva. Jeden má 2,5 milionu obyvatel a druhý má 60 tisíc. Všechno tak nějak dobře dopadlo, nakonec se dostal do půl milionu do Lindbergu, ale myšlenka, na kterou nás to přivedlo, je, že na internetu sice dostupné informace jsou, a teď je otázka, jestli nejsou příliš rozstříštěny. Studium v zahraničí není otázkou úzké skupiny lidí. Na Erasmus jezdí 200 000 studentů ročně. A tohle číslo neustále roste. Zdroj Evropská komise. A pak je tu další, ještě větší skupina lidí. A to jsou studenti, kteří mají tu odvahu, že jdou studovat mimo svoji rodnou zemi. Vezmou si kufry od maminky a vyjedou. Těch 3,5 milionu a UNESCO odhaduje, že do roku 2020 jich bude 1,7 milionu. A právě těmto bychom chtěli pomoci. Jaký jsou nástrahy těchto studentů? Pamatujete si na toho kamaráda, mého kamaráda? Je obrovské množství možností, obrovské množství informací a teorie mluví, čím více možností máte, tím horší je se rozhodnout. A přišli jsme s univerzátorem. Ambice a to, co chceme dělat, je za pomocí vás všech ten proces nějak zlepšit a zjednodušit. Je to pomocí informací, relevantních informací, které jsou všude na internetu, jsou všude, ale nejsou na jednom místě. Příklad za všechny, závěreční zprávy z Erasmu. Ti, kdo na Erasmu byli, víte, že prostě přijedete a vaše škola po vás se, proto vyplňují ten dotazník. Tak se sedli, vyplnili to a ten dotazník někde založený. V nejlepším případě u nás v České republice máme nějakou centrální databázi, která je dostupná vám všem. Tohle není případ celé Evropy. My, Češi, máme tady zrovna obrovský štěstí. Pokud jsme schopni tyhle informace, oni jsou veřejně dostupní, vzít a zobrazit je k relevantním školám, zároveň k tomu přidat zpětný vazby studentů, tak vám o té škole můžeme říct něco víc, než vám řeknou její webové stránky. Vybral jsem si fakultu národního hospodářství a vysoké škole ekonomické Bratislavy. A co vám teď, jenom z té malé půdovky, co zatím jsme schopni zpracovat, můžeme o této fakultě říct. První věc, že na ní bylo v současné době 5 českých studentů na Erasmu. Docela malý statistický vzorek, ale zkusme se to odrazit. Celkový hodnocení Erasmus bylo velice dobrý, akademický účinnost tady toho Erasmus byl taky dobrý, podpora školy taky dobrá. Všechno dobrý a síla těchto informací přichází v momentě, kdy se rozhodujete mezi více fakultami. Polsko, Maďarsko, Polsko, Bulharsko, Řecko a Slovensko. Kdyby se chtěli studovat, co se týče hodnocení Erasmu, tak všude byli studenti spokojení. Mimochodem nedávno byla studie, která říká, že studenti zahraničních pobytů jsou se svými zahraničními pobyty spokojenější než zákazníci Apple se svými produkty. Jenom tak pro vás, kteří ještě na Erasmu nebyli, tak má to smysl. Má to smysl, jestli někdy používali Mac, pro vás určitě. Takže Erasmus určitě byl spokojený. Ale co když jste ti, nechci říct mála, kteří jedete na Erasmus kvůli tomu, abyste se něco dozvěděli a naučili. Nejenom kvůli kultuře a kamarádům a tak. Tak teď v tomto moment už vám něco můžeme říct a to, že akademický činnost studia
českých studentů na Erasmu ve Slovensku byl mnohem vyšší než akademický přínos studia českých studentů v Bulharsku. Já na to mám jednu svoji teorii, a to, že jazykové bariéry českých studentů na Slovensku jsou o něco menší než jazykové bariéry českých studentů na Erasmu v Bulharsku. A takže v tomhle momentě už vám můžeme něco říct. Zároveň taky můžeme říct, jak se ta škola stará o ty svoje studenty a to je vyjádřeno tu podporu té školy. A můžeme říct, že prostě Bulhaři zatím mají určitý prostor pro zlepšení oproti studentským kolegům. Kolej Kutovka. Je další spousta dat. OECD, Evropská komise, Erasmus Student Network. Všechny tyhle data vám při výběru školy můžou pomoct k tomu, aby vy jste nejenom neprohnali jakoby 6-měsíční nebo 3-měsíční pobyt na Erasmu, ale aby v případě, že se z vás stanou dlouhodobí studenti, abyste si zvolili správně. Někdo dokonce říká, že volba zahraniční školy nebo volba školy obecně je stejně důležitá jako volba partnera. Tak je dobrý se zamyslet, když si vydáte školu na Erasmus a přemýšlete, jak to Frankfurtu pojedete. Tenhle projekt je studentský, ale aby se z našeho studentského projektu stalo poslání a zaměstnání, tak potřebujeme něco málo peněz. Business model je založen na tom, že škola umožňujeme vkládat svoje studijní programy do toho systému a v momentě, kdy je budou chtít promovat extra než všichni ostatní, tak za poptávku za přivedeného studenta, který je v mnoha případech u MBA z oboru úplně normální, zákazníkem, protože platí školní a ta škola z toho má nějaké příjmy, tak za tuhle obecnou poptávku si chceme účtovat nějaký skromný poplatek. A kdo teda jsme? Jsme skupina dobrých studentů, jsme inkubovaní věců. Pokud vás ten projekt aspoň trošku zajímá, chcete se o něm dozvědět, nebo naopak chcete se naším týmu nějak připojit a máte svoje zkušenosti tady z tohohle prostoru, tak přijďte k nám na kancelář, můžeme si zahrát Xbox, můžeme vám ukázat něco málo, co si dát, který zbyt máme, 300 univerzit, od 17.10. máme veřejnou betu, získáváme zkušenosti, znalosti, zábavu a věříme tomu projektu natolik, že jsme že se snažíme dostat co nejvíce do médií. Máme oficiální podporu MŠMD a byli jsme v akcelerátoru strašně zajímavým StarCube, minisítkem. Takže já moc děkuju za prostor. Máme Twitter účet, univerzita.com a jak říkám, naše dveře od kanceláře jsou vám kdykoliv otevřený. Přijďte, ubavíme se, zahrajeme si. Děkuju.